Dobrý den. Posaďte se. Zahajuji jednání Jana Mikuly. Snad degradovat na jinou pozici, ono k tomu postupu nedošlo? Ne, dostal ji tady ten člověk, ta buzna, ten buzik to dostal místo mě. Komu nadáváte, paní Hrubá? Uklidněte se. Vy víte, jak to bylo. Testujícím prošlý krásan. Se podívejte na sebe ze zrcadla. Podívejte se na sebe. Podívejte se vy na sebe. Podívejte se vy. Já se dívám. Dobrá, podívejte se obě dvě do zrcadla, dámy. Kvůli tomu tady nejsme, abychom se dívali do zrcadla. Vy si laskavě, paní svědkyně, odpusťte tato nemístná označení pana svědka. Ano? Ano. Nediskutujte se mnou, posaďte se, paní doktorko. Řekl, že chtěl jít s nimi do školy. Neřekl, že s nimi byl ve škole. Byl to další. Pokračujte, pane doktorko, klid. A vidíte, lžen, co hubu otevře, to není pravda. Drž hubu, krávo. No, takže já vás dnes zastavím. Já jsem vás varoval, takže, pane svědku, bez těch gest. V tuto chvíli vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Ovládejte se. Nemůžete tam jenom tak sedět. Paní Škálámová. Pane Kropáčku, podívejte se na mě, doprčit, když já jsem ještě neměla být vdova. Podívejte se na práci. Mě. Klid, pane odpůrce. Zavolejte okamžitě lékařskou pomoc. Halo, pojďte se. Lékařskou pomoc. Pojďte se napít. Já jsem neměla být vdova. Já už tady nebudu poslouchat. Posaďte se okamžitě. Ty zmi***e. No ale zůstaňte stát v tom případě, no. Trošku se vám prodraží dnešní soudní jednání, tak takže dalších 2500 korun. Posaďte se, umravněte laskavě svoji mandantku, paní doktorko. Mlčte. Prosím vás, nerozčilujte se, nebo vám praskne žíl a on je jenom krávotechnik. Co mi tady s váma? Paní doktorko, umravněte laskavě svoji mandantku. O co? Vraťte se na svoje místo. Vraťte se okamžitě na svoje místo. Cože? Nevolu si na mě. A na syna? Ty vole, Ježiš, dělejte něco. Justiční stráž. Justiční stráž. Okamžitě. Bože. Já jsem v pohodě. Posaďte se okamžitě. Jdeme ten zvuk dneša. Ty. Taky. Ty tady. Já jsem v pohodě. A ty dáš zvuk. Ty. Jdeme ten zvuk dneša. Oblek stá Majlan. Takové nesmysly. Nesmysly. Paní odpůrkyně, klid. Kdo z vás je spokojený nebo ne, mě příliš nezajímá. Především já jsem nespokojený a velice. Přestaňte spolu komunikovat. Vy jste tady od toho, paní svědkyně, abyste odpovídala na otázky paní doktorky. A vy, paní odpůrkyně, jste slovo už měla. Pokračujte, paní doktorko. Pokuta nebo děkuji. Nějaká pokuta? Můžete, postavte se okamžitě. Si snad děláte legraci, co jste vypustil ze svých úst. V tuto chvíli vám uděluji pořádkovou pokutu, sám jste si o ní řekl, ve výši 2500 korun. Posaďte se a přestaňte to komentovat. Paní doktorko. Děkuji. Nějaký kamarád podal marihuanu. Jakékoliv. Jsou v tom věku, kdy je tohleto baví. No to není vůbec pravda, jako já svý dceři Olince věřím, jo? A jako vůbec kluci, nekluci, jako puberta, nepuberta a prostě vy jste jí zhulila. To je strašný. Prostě já to nechápu. Fuj. Normálně gin s tonikem jste jí podala. Normálně marihuánku. Marihuana je lék, nevíte? Si děláte srandu ze mě, ne? Mariánka a lék jako na škole? To si děláte srandu, ne? A jako, co jste se učila za školu? Tak. Takže jste se de facto mohl dopustit také toho, že jste zapomněl. Jako, že by ho zabil já, Huberta. Zavřít vchod jste zapomněl, jsem říkal. Já jsem ho zabil. Já jsem ho zabíral, ale jako, to by Hubertovi, to by nedopustil. Moje klientka ty dveře viděla otevřené, takže zabouchla a všechno bylo v pořádku. A ty... Co tě jdi do prdele, furt? Ty jdi do prdele, ty krávo jedna. No, začalo to opravdu zvesela. Postavte se opět. Ono to asi nestačí, ta pokuta ve výši 2500 korun. Takže ji pomalu začneme zvyšovat. Uděluji vám oběma pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. A přiznej se už. Klid. Paní odpůrkyně, postavte se.
Za vyhrožování panu svědkovi vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Jasně, já tady nechám celou výplatu. Pravděpodobně ano. No asi výplatu. Ano. Jseš nebo co do prdele? Hlavně, že jsem ti říkala, ať mlčíš, ty jeden. Takže jsi debil nebo co, vole? Vraťte se okamžitě na svoje místo. Vraťte se na svoje místo. Justiční stráž, justiční stráž. Já tě zabiju, vole, hlavně, že jsme se na něčem domluvili, ty... Pust, nech... Odveďte okamžitě. Odveďte, prosím, paní odpůrkyně, ano? Buď. Puste mě, ježišmarja! Můžete... Co tady za mě byli tady? Pust, můžeš tě pustit? Jen si to užij. Vem si můj řetěz, ty jo. Vychází. No prostě je, no. Ten názor je, nebo co je? Ano, ten názor. Ten názor je, ano. Podívejte se na něj. Vypadá jako teplouš. Silvia, já se omlouvám, polointeligent. Co? Polointeligent opravdu co na tenhle... Pěk má houpací okoně. Vraťte se okamžitě na místo. Koně, prosím tě, uhni, já se bavím s mojí bývalou ženou. Vraťte se na místo. Prosím, nějaký čvak nepodstal, drž houpu. Zdeň. Co jste to řekl? Co je? Co jste to řekl? Vraťte se na místo. Co je? Okamžitě, justiční stráž. Justiční stráž. Justiční stráž. Pane. Co je? Co je? Okamžitě. Jsem. Tady je vaše místo. Tady budete stát.